Cecilia z dalšího videa a dneska tady máme další díl z Arcade Tycoonu z Robloxu. Jak už můžete vidět, momentálně mám tady zpátky ten můj shop, ten můj hernu. A dneska, jak už můžete vidět, mám tady zároveň i nějaký návštěvníky. Vyšly nějaký updaty na tuhletu minihru, protože koukám, že tady chodí jenom takhle návštěvníci, což je super. Má je NPCčka, což je prostě top. A jako zatím se mi to musím říct, že líbí. A zároveň další update, co tady teda byl, je, že máme teda další možnost upgradeu naší herny, že můžeme mít prej jakoby druhý patro a takhle. Takže máme se rozhodně na co těšit, určitě pokud se vám bude líbit a chcete další díl, já si myslím, že dneska to na 100% nedoděláme. Takže pokud chcete další díl, hoďte like, YouTube řekněte 1000 lajků, bude další díl a napište ho do komentářů, klasika. Takže jo, jdeme do toho a budeme asi začínat tím, že bychom si tady postavili nějaký věcičky, protože minule jsme tady stavili tenhleten, co to bylo, skiball. Takže bychom skiball další postavili třeba hned vedle toho a hned vedle toho další skiball, aby samozřejmě se vydělával co nejvíc peněz, protože samozřejmě můžete mít všechno jenom třikrát, říkám. Dobře, pak tady mám teda hoops, což je 74 milionů. To asi, teď ne. Později možná. Tady dostali 24 milionů upgrade, což je docela dost, jako musím říct, a tak nebudem to zatím asi tady řešit. Mohli bychom si upgradenout dance. Má nějaký ty tanečky, tady budeme upgradeovat. Takže máme první upgrade na taneček, další, a počkáme si asi chviličku, protože teďko asi tam už jako moc upgradeovat, jako na tom nebude moc. Kolik stojí upgrade na ty autíčka? To stojí 3 miliony, tak dáme jeden. Počkat, to jsem nechtěl. Upgrade na tohle, to je level 1. Level 1, tak já nevím, co jsem to tady klikal, počkat, to je na level 2. Aha, tak počkat, tak tady musíme dát až level 1. Super! Takže, hele, my si to další cápci přišli užít srandy. Zároveň tím, jako oni jako by sem vždycky přijdou, tak oni tady i utratí peníze. Jak můžete vidět, měl jsem teďko 6 asi, najednou mám 11. Teďko 16 milionů. 17. Sledujte ho, 18. A najednou zmizel, jo? A mám 18 mega, což je hustý. Takže aspoň mám takhle ty návštěvníci přidávají peníze. A je to super, je to fakt vážně super teďko, zase jako takový update. Peníze kupovat nebudeme, ale mohli bychom si teda upgradenout tady ten skiball. Super. Teďko to teda vydělává 5,5 milionů, tady to vydává 46 a tady to 46 milionů. Dobře. Koukni se. 500 tisíc mi to najednou vydělalo. Wow. Nechápu, jak najednou může přijít nějaký návštěvník do vaší herny a utratit tam prostě 500 tisíc. Já bych to teda neudělal. Je to zvláštní, ale já bych to neudělal. Další, co utratil 500 tisíc. Jak je tohle možný? Já bych to prostě neudělal. A díky bohu, že to jenom hrá teda, jako, ale jinak jako, je to divný. Ale jsem za to rád. No offense. Takže jo. Možná bychom si mohli koupit potom air hockey, který bychom si mohli dát tady do prostředka. Protože samozřejmě takový ty vzdušní hokejpáje jsou vždycky ve prostřed. Takže bychom to takhle mohli nějak třeba udělat. A mohli bychom si potom teda postavit to druhý patro. Za těch 50 mega, ty krása. To by bylo fajn. OK, tak jo. Jelikož mám zase teda 39, 40 mega, OK, tak já teda upgradenu tohleto, ale mohli bychom zároveň upgradenout už i možná tohle. Už tam jsou ty peníze, jsou tam, já jsem chtěl říct, až tam ty peníze budou, ale už tam jsou. Skvělé. Dobře, víte vy co, budeme dneska i chvilku upgradeovat tady tyhle ty věcičky, to má 12. level, protože ono, víte co, jakoby, když to bude to mít na větším levelu, tak vám to bude vydělávat daleko víc, čuž to na to, mám sice 500 tisíc, ale vydělává to stovku za sekundu, asi ne, ale okej. Bude to vydělávat prostě daleko víc, jako je to super potom. 150, jo. Není to zase nic moc, ale je to daleko lepší než předtím, jako tady koupíte ten rozdíl 68 a 160, jo. Aspoň něco, jo, víte co, prostě. A dobře, 26. level, takže... Ne, 25.
Takhle, jo. Nechci tady ten. Počkat, to musím furt takhle být u toho? Já nevím, jak to blbne zase. Tady to upgradeování to trošičku už blblo minule, to teda jako musím říct, ale s tím asi nic neudělali, tak počkat, tady tohoto upgradenem. To se upgradeuje po 1 000 000, to je docela dost, ale to už není zase tak velká sranda. Takže upgradeneme si asi taneček. Taky. Ještě tady tohoto, 9 mega nemám, jo. Špatný. Tady jak na to koukám, co si všechno můžete koupit, tak zrovna to se mi jako napadlo. Tady máte vending machine, popravdě. Kdo kdy viděl, že to stojí tolik peněz, sakra. Má bych řekl, že prostě vending machine, to je taky ten... má taková ta krabice obrovská, ve kterých si třeba něco kupujete, jo. Ale prostě normálně bych řekl, že třeba zrovna tohleto vám jako bude vydělávat jako nejvíc, jakože prostě lidi budou prostě dochít si z toho kupovat třeba, já nevím, pití a podobně, jo. Ale ne, oni prdlajs. Nevím, co to je, koukám, že tady přibyli právě nový. Přibyli tady právě ten vending machine, water gun game a biliard, tady přibyl jako nový atrakce, nebo... Ne atrakce, prostě víte, jak to myslím. Takže to je docela zajímavý, ale koukám, že co ještě lepší je, že mám 94 milionů. Takže já bych si mohl koupit jeden hub z první, tady rovnou hodím, prostě šup, máme první hubs, takže ukažte mi, co to je. Jo, jasný, to je prostě ten basketbal, taky ty klasický košíkovky, že prostě vezmete míč a musíte dotrfit do tohohle, do toho koše. A pokud to uděláte, tak dostanete vždycky nějakou cenu. To je vždycky takhle třeba i na pouti, že jo, to je klasika. A jako nestěžuju si, celkem jako musím říct, že docela dost peněz vyděláváme. A docela rychle. Vždycky pak přijdou ještě nějaký lidi a hele, přichází, ale to je vizitor. Proč je pán pes stejně jak on? Zvláštní. A jenom čumí. OK, tak my si teda asi komentáři ušetříme tady na ten hub z další. 74 mega. A jo, to půjde. Dobrý, to už jako, jenom jsem to dořekl, tak už mám najednou 74 mega, takže super. Máme další hoops. Ale ta rychlost je vážně jako pomalá. Takže bychom to měli potom třeba i nějak upgradenout, ale tak to asi až nějak potom. A teďko bychom si mohli třeba zkusit právě upgradenout spíš náš celý ten barák. Já si myslím, že bychom si to mohli vyzkoušet, protože no, mě se to zatím jako líbí a zatím bych to jako takhle nechal. A právě kvůli tomu bych to chtěl trošičku zvětšit, protože sami vidíte, že jako trošičku už... No, není už místo, takže potřebujeme další místo, takže 50 milionů, halo? 50 milionů za chvilku už bude, 40 milionů, ty krásou. Jako koukám, jako že ty peníze fakt tady dostou rychle, což jsem rád. Protože kdyby nerostl rychle, tak bych to nehrál. OK, 58 milionů, takže 50 maximum reached. Takže jak jsem říkal, můžeme si udělat druhý patro. OK, ale tyjo, tak ti pary, já v druhém patře nevím, co jako budu dělat. Co tam jako dám za bonusy nějaký, já vůbec nevím. Ale jako super, že jako další updaty, je to fakt super, jako... Kdyby to tady takhle prostě ponechali, tak je jasný, že to potom nebude populární, ale když dají furt update, tak je to super. Nicméně, 39 milionů a mohli bychom si koupit něco zase dalšího, třeba zase jeden hoops, protože můžete mít maximálně 3, já už mám 2, tak by to jeden ještě chtělo. Jenže nevím teda jako kam ho dáme, protože tady mám úplně totálně plno. Je chtěl to dát nahoru. Tady jsem třeba chtěl dát taky ty automaty, no, já vůbec nevím. Úplně zvláštní, ty kráso. Tak já nevím, jak to uděláme. Nebo ty tanečky dát někam ještě sem. Počkat, tak já to vezmu. Erkem to otočím. Tady dáme taneček, jelikož zatím jako peníze moc momentálně jako na jiný věci nemáme, tak... pohodce. Tady to asi nechám. A ten hoops dáme asi sem, pokud se to tam teda vejde. Já doufám. Mám 85 milionů, takže to tady už můžeme dát. Yes! Vejde se to tam teda jakože jen tak, ale krása. Mám tady krásně urovnaný, já si myslím teda.
Mně se to líbí. No a následující teda je Air Hockey. 226 milionů. To už je cena. To už je hodně. To už je strašně hodně. Tak tady budu čekat ještě, nevím, 2 roky. Jinak jako nevím, jak to mám sakra našetřit. Buď mám upgradeovat, nebo nevím, ale já zkusím upgradeovat tady tu káru naší. Aspoň takovej 10. level, to by šlo. 7, 8, 9, jo, už ne, jo. No to chce jako 10 mega, no tak dobře, tak na 8. level. Můžu pokračovat ještě tady na týhletý. 6, 7. Ještě ne, 7 a 8. Dobrý. Ještě tu a tu. A no. Halo. Hele, ty krásu, já mám 100 mega. Tak jo, naupgradujeme ještě poslední auto tady tohoto. Na ten 8. nebo 9. level. Aby jsme tady měli 9, že jo. Tak super, to bychom měli. A já bych chtěl ještě upgradeovat tady tyhle ty věcičky, jako, no počkej, to je level 1, 1 a 1. OK. Tak jak to udělám, já si prostě chci dneska v tomto videjku koupit Air Hockey. Pokud si nekoupím Air Hockey, tak budu naštvaný, já si to prostě dneska chci koupit. Takže musíme prostě nějak vydělávat peníze, musím přijít na to, jak vydělat pořádný peníze. Tady to upgradenu. Doufám, že to poroste rychlejc a zároveň víc peněz mi to dá, doufám. Oh, ty kráso. Hej, ona mi tady říká, že awesome arcade. Nice, tak počkej, tak já jde odpíšu úplně. Prostě hej, to pěce jako zírám, prostě že prostě krásná arka, ne arkáda, herna. Nice, ty kráso, hej, to, a o tohle mi prostě ne, prostě já si to prostě chtěl dělat podle sebe, prostě já jak si to chci takhle uspůsobit a mně se to takhle líbí, jakože to je hezky takhle přizpůsobený, zvlášť když potom tady budou takhle ty vzdušní hokeje, ne, jak to mám říct, nevím, jak to v Česku říká, hej, já už jsem prostě divný dneska. OK, my už tady momentálně hrajeme tanečky. Jak jsem říkal vždycky. OK, tady toto je vážně super. Jak pojď takhle můžete hrát tance. Vážně super. OK, kolik já potřebuju na ten Air Hockey? 226 milionů. On 200 milionů, tak už to je za chviličku. 226, jo. Všem tak 20 mega. Prosím. To už dáme, já potřebuju alespoň jeden. No tak. Jeden, tak jo, jdem ho sem dát, tak šup, je to tady, nice, to hej, vypadá dobře, 30 mega, mi to vydělá za nějakou určitou dobu, ale to bude za docela hodně dlouhou dobu, no. OK, dámy a pánové, já si myslím, že pro dnešek by to asi stačilo, udělali jsme to zase docela dost, naupgradeovali jsme toho tady celkem kupu, já si tady myslím, že sednu do mýho auta a jako ještě tady to spousta co dělat a zároveň se těším na nějaký další upgrady nebo updaty, co vyjdou. Nicméně, tohle bude vaše všechno, doufám, že jste si videjko užili, pokud ho dáte like a pokud chcete další díl, napište to dolů do komentářů. My se uvidíme někdy příště u nějakého jiného videjka, zase příště. Tak jo, čus!